Připravuje se beseda nad knížkou Nebylo jim souzeno žít. A sice jsou zde dvě autorky, Helena Resková a Pavlína Špatenková. Každá kniha má svůj příběh a úvodní slovo ke knize Nebylo jim souzeno žít napsala Pavlína Špatenková. Pamatuji si to přesně, bylo to v roce 1985, když jsem byla studentkou Trutnovského gymnázia. Tehdy nás vzali profesorky Květa Máchová, původem z Rtyně v Podkrkonoší, a Dana Kubečková ze Stráškovic na exkurzi. Vlakem do Červeného Kostelce a odtud pěšky na Bohdašin. U budovy bývalé školy nám u pomníku vyprávěli o ukrývání parašutisty Jiřího Potůčka, o hrdinství lidí, o tragédii, která postihla zdejší obyvatele, o strachu, který doléhal na celé okolí, o nebezpečí, které se znášelo nad celým krajem. Celá ta dávná historie před námi oživla, poslouchali jsme s napětím ten silný příběh s tragickým koncem. Zašli jsme také na Končiny, kde jsme si u Bordychova statku představovali, jak se Potůček prostřílel z obklíčení a uprchl gestapákům a jak ho za dva dny ve spánku zastřelil v Dubince u Pardubic český četník Karel Pulpán. Najednou nám někdo vyprávěl o tom, jak se obyčejní lidé Sokolové postavili proti zlu. O tom jsme se ve škole v hodinách dějepisu naučili. Ten příběh mě velice zasáhl a zůstane navždy v mé paměti. Sokolský odboj Bohdašín, Končiny, Bordychovi, Satranovi, Josef Schejbal. Všecky si budu pamatovat, když jsem poprvé slyšela tato jména a příběh plný hrdinství i zrady. Tady na Bohdašině jsme se začali potkávat s Antonínem Budychem, který nám vyprávěl tragický příběh své rodiny. V roce 2017 se nedaleko svého rodného domu dal znovu do vyprávění a vzpomínal, jak se s ním tehdy osmiletým a bratrem mohla v tragických červnových dnech 1942 rozloučit jako jediná jen jeho babička, která o pár dnů později skončila na popravišti stejně jako všichni jejich blízci. Dala jim políbení a křížek na čelo a řekla jim: opatruj vás Pán Bůh. Tento silný zážitek byl posledním impulzem pro starostku župy Helenu Reskovou a společně jsme se rozhodli vydat vzpomínky na popravené Sokoly kněžně. A nás čekal rok putování po rodinách a archivech, kdy jsme společně s Helenou objevovali a sepisovali silné příběhy statečných Sokolů. Z původních 20 příběhů jich tak máte před sebou téměř 160. Sepsali jsme je jako poctu našim sokolským sestrám a bratřím, kteří se konce druhé světové války nedožili. Byli to ve velké většině muži, mladí, silní, tátové, malých dětí, kteří chtěli žít. Neváhali však položit život za vlast, za naši budoucnost a svobodu. A my už jim můžeme slíbit jediné. Nezapomeneme. Věrni zůstaneme. Máme tady jednu z autorek knihy Nebylo jim souzeno žít, paní Pavlínu Špatenkovou. Jak jste na toto téma přišli? Jsme obě sokolky, funkcionářky i cvičitelky a chtěli jsme vzdát tou knížkou hold sokolským odbojářům, o kterých se celá léta nemohlo mluvit. Navštívili jsme několik okresních archivů v Trutnově, v Náchodě, pak jsme byli v archivu v Zámrsku, taky v archivu bezpečnostních složek v Praze, v Národním archivu a v památníku Národního písemnictví v Litoměřicích. Máme tady druhou autorku knihy, Helenu Reskovou. Do jaké míry vás toto téma vzalo? No, tak jsou to příběhy lidí, příběhy vlastně hrdinů, protože každý, kdo byl popravený nebo položil život za vlast, nebo byl ochoten položit život za vlast, tak je vlastně hrdina. Takže bylo to emotivně velice náročné psaní samozřejmě, protože jsme tam zpracovávali spoustu informací z rodin, dostali jsme se i třeba k dopisům, které zasílali odsouzení k smrti domů jako poslední dopisy před popravou. A to všechno samozřejmě ty emoce budí, ale jsme velice rádi, že jsme dokázali tohle téma
lidma zpracovat v téhle šíři a že se vlastně na ty lidi nikdy nezapomene. Jsou to osudy 160 popravených a umučených sokolů spod Krkonoší za druhé světové války a zahrnuje to oblast Sokolské župy pod Krkonošské Jiráskovy a částečně i Sokolské župy Orlické. V Úpici se nám podařilo zdokumentovat vlastně osudy celé odbojové skupiny, která tady různě si prostě opatřovala zbraně a nebylo to vlastně věc vůbec známá a bylo v této souvislosti zatčeno 13 lidí a z toho 11 bylo popraveno, takže to jsou taky velice silné osudy. Já bych vám chtěl popřát, ať se vám i nadále daří vydávat takovéto krásné knihy pro televizi S. Jaroslav Jebousek.